Žádná opevněná linie nemůže zaručit absolutní neprůchodnost. Bojová hodnota permanentního opevnění je závislá na mnoha faktorech odolnost jednotlivých objektů, jejich výzbroj a taktické určení a v neposlední řadě i morální vlastnosti posádek. Zkušenosti z druhé světové války prokázaly, že evropská opevněná pásma v Německu, Francii, Řecku, Sovětském svazu, Belgii a Polsku postupu nepřítele nezabránila i když útoky byly vedeny se zcela jinou taktikou a jinými prostředky než plánovaný útok na československé opevnění. Je nutné si také uvědomit značný rozdíl mezi špatně vyzbrojenou německou armádou v roce 1938, které dokonce, jak už dnes víme, chyběly i pohonné hmoty, a podstatně moderněji vyzbrojenou armádou v roce 1940, poté co Němci ukradli velmi moderní a kvalitní výzbroj v Československu. Politické události v roce 1938 zastihly československé opevnění v nedokončeném stavu, kde bylo stavebně dokončeno a plně vyzbrojeno pouze několik úseků. Na severní hranici s Německem byly připraveny hotové a k dlouhodobé obraně přizpůsobené úseky, schopné kdykoliv odrazi útočníka. Jinde, hlavně v rozsáhlých liních lehkého opevnění, byly četné nekryté mezery, které by vyžadovaly součinnost početných jednotek polní armády. Přesto je možné konstatovat, že opevnění by bylo pro útočníka velmi vážnou překážkou a že i nedokončené linie mohly za určitých okolností s úspěchem vzdorovat útokům německé armády a způsobit jí velké ztráty. Také je nutné si uvědomit, že opevnění mělo pro obranu Československa velký význam, ale v žádném případě ne význam absolutní. O možnostech obrany státní hranice Československa rozhodovala celá řada dalších zásadních faktorů a vlastní pohraniční opevnění bylo pouze součástí tohoto celku. Do září 1938 se podařilo dokončit a z velké většiny i vyzbrojit přes 250 objektů těžkého opevnění a pět tvrzí na severní hranici Československa. Na hranicích i ve vnitrozemí se začínaly rýsovat linie lehkého opevnění, kde bylo vystaveno téměř 10 000 pevnůstek. V pokročilém stádiu výstavby byly čtyři další tvrze, asi 100 objektů těžkého opevnění a přibližně 4,5 tisíce objektů lehkého opevnění. Pokud by toto tempo výstavby bylo zachováno i do budoucna, tak by československé opevnění mohlo už do konce roku 1939 dosáhnout 60 až 75 plánované bojové hodnoty a tato hodnota by měla stoupnout v roce 1941 až na 95 Do opevnění se nepodařilo z časových důvodů do kritických dnů v září 1938 dodat otočné dělostřelecké, minometné a kulometné věže a kasematní houfnice. V některých úsecích scházelo i technické vybavení objektů. Ventilace, optická výzbroj, výtahy, agregáty na výrobu elektrické energie a podobně. Navíc nedokončený systém spojení neumožňoval dostatečně dokonalé a pružné velení. Československé pohraniční opevnění své historické poslání nesplnilo. Naše armáda v roce 1938 nebojovala, ale byla politickými událostmi donucena vnitřní i zahraniční zradou ke kapitulaci. Odhodlaná československá armáda nebyla poražena vojensky ale byla poražena politicky tak, že kapitulovala zcela potupně se všemi důsledky, které jinak přináší jen totální vojenská porážka.